Tak Petra jo, tyjo, to se ti myslím, že tady se drží. Jedu! Tyjo, v té duši, ale je to super, ne? Tak se nemáš smát u toho, tyma. A co, dobrý? Tak Aničko, drž se zuby nechty. Bacha na sedínku, na zadnici, jo. Jedu! Jsou mokrý. A dneska už to přežiju. No ale tenhle výjezd neměl chybu. Jo, je to super. Ráďa soukromíček, kávičku pěkně. Já bych se napil, nemůžu, já točím. Čekám na linkový autobus. Nalož mu, Peťo, nalož mu trošku, ať se sveze holka. Pomalu! Jela by si znova? Co? Jela by si znova? Super. Super, jo? Super. Jo? Nevím. Ale já bych to porčil pěkně. To byl Láďa. Že jo? Takový šmudlík malej, ty vole, ale jako... Víš, ten benzín ten jde, ty vole, to víš. Ještě trošku lepší,
A je tam. A zase to nejede. Že prej hluboký, akorát keci. Zase renč, no. Zase se musí tahat. Celou rovnou, neděláme nic jinýho, než že taháme láju s renčem. To je ono!